Dneska tady máme v podstatě jakoby druhý díl Venmaky Craftu, pokračování samozřejmě, že s Vendou. Jus. Jinak vlastně od minulého díle, co jsme měli jak u mě taky Vendy, tak se tady nic nezměnilo, protože Vendo, dneska se budeme stěhovat, nebo respektive zbalíš si svých pár švestek a půjdeme na výpravu. Takže těch mých těmi čtyři dirty, co tady mám u sebe, jako proč? Dík jsme to měli tady v plánu, že to bude tady. Já vím, ale já jsem se tady tak jako nudila a prozkoumávala jsem a chtěla jsem mít více biomů vedle sebe a mně se to tady nelíbilo. Že lidi, budeme se tamhle přesouvat, je to 605 metrů, takže 605 bloků v podstatě, tak se tam budeme přesouvat. Je to blízko, takže Vendo, vem si svojí. Já beru si diamant, já jdu, čau. Ne, všechno musím vzít. Máš, že tam všechno nechal? Jo. Tak si vem svoji postel, ne? Tu nechceš? Já nemám místo. Dobře, tak žádnou mít nebudeš. Jak to, že... Jo, mám tam já. Ok, tak pojď. Já měl opravdu reálně místo jenom na diamant. Ježišmarja. Vsadím se, že jeho inventář je totálně zablitej opět, jako vždycky, úplně zbytečnýma věcma. Jinak už se tam... Blížíme a samozřejmě Venda se opět loudal, hele tady slovička, mám jich tam celkem dost, nebo viděla jsem jich tam celkem dost lidí, tady to kousek už je, tady jenom přeplavím vodu, teda pokusím se nezabít, přeplavíme vodu a mně se tady líbily ty stromy, tady prostě ty obří stromy, ty jsou prostě cool a navíc hned tady mám i jungle strom, což je taky skvělý, že jo? Sice to je jenom jeden jediný, ale budeme si ho tam šetřit. A tady máme takový poloostrůvek, bacha, jsou tam ty hnusný ryby, co tě zkoušejí zabíjet. Jakože piráně? Ne, klasický, velký, s vosnatou hlavou. Já myslím, že žralci už. Ježiši, ne. To nevím, jestli tady, ale řekla bych, že ne. A vlastně tam tím směrem máme tady kytičkový biom. Oh. A to vím, že se líbilo strašně Vendovi, takže to je úplně skvělý, že to máme hned vedle sebe. A já už jsem tady trošku začala i vlastně stavět. No jasně, tak to jsem si mohl myslet, že Makina hned bude stavět baráček, ale aspoň ho nemusím dělat já. Jo, já už potřebuju zase jíst jiný jídlo, protože, co říct, no, tenhle ten modpack je blbý to, že když jíte jedno určité jídlo dlouho, tak už prostě pak už to nechce. Ježi, počkej, na to jsem úplně zapomněl. Takže já jsem se teďko říkal, proč nemůžu furt jíst podělaný ty jabka, který mám u sebe. Chceš maso? Já mám teďko syrový maso, no. Jo, tak dej si klidně tohleto, pokud tam máš. Já už tam mám 23%, že nemůžu. Už ne. Aha, teď ne. Takže... Oh, a ten biom s těma horama, to vypadá pěkně. Jo, tam podle mě budou emeraldy, takže kdybychom chtěli emeraldy, tak tam určitě budou. Jinak, Vendo, já myslím, že mi jako okomentuješ jako můj baráček. A jo, takhle, aha. Hezký, já vím, no. Zatím jako, je to jenom, jenom začátek, snažím se dělat trošku jinou střechu než obvykle, že mám takovou skosenou, prokládanou, jo, tady jsou mocný bloky. Já jsem zrovna chtěl říct, že ta střecha tak, jako, já nevím, ale v normálním domě teda nejsou polovičatý střechy, ale dobře. Tak promiň, to bylo zatím jenom jako zkouška, abych se vůbec někam dostala. A zároveň tady rovnou byla, vlastně tady byl celý kopec, jo, ten jsem právě dala pryč a do toho jsem vsadila ten barák. A byla tady i vevnitř toho kopce malá voda, tak tu jsem tady nechala a zatím tady jako v podstatě nic není. A je právě skvělý, že tohleto dřevo máme hned tady kousek a je mega hezký, jako mně se strašně líbí, i ty schody jsou strašně hezký. Je to červený dřevo, takže cool. Nevadí. Vážně už kokrháme? Jo, já tady zatím nic asi, jak to říct, nebudu... Já jsem zrovna chtěl říct, jestli tady nechceš dát nějakou bednu ještě. Chceš ještě nějakou? Můžu no, vytvořit. Tak nějaký orečka takhle třeba? Nebo... Já zatím nic nebudu, já jich mám celkem dost u sebe. zatím nic nebudu, jak to říct... Rozstřiďovat, protože to nemá v podstatě moc význam, ale určitě co bych asi chtěla v tomhletom vlastně pokračování, udělat ten náš první quest tady s tou naší vílou, nebo mořskou, nevím čem si, vlastně to je bohyně. Bohyně plodnosti. Ne, to je bohyně, vlastně jo, asi o plodnosti, ale... Já to říkal. Ale že jakože jídla v podstatě, takže jediné, co budeme potřebovat, tak jsou žlutý kytičky, což hned je vidím tamhle, potřebujeme 3. Jo a víš, co taky potřebujeme?
asi se vyspat. Je tady začíná tady být docela dost monster, Maki. No, dobře. A ještě víš, co potřebujeme víc? Aby nepršelo? Ne. Ježišem. Já to vzal s sebou, ne. Neboj. Tak si běž natrhat ty žlutý kytičky. Potřebujeme tři, potřebujeme pak tady tohleto, ten klej musíme upéct a vodu. Jo, tak to můžeme udělat vlastně v tom, co tady máme. A písek. To nechci, tohle chci. Máš kytičky? Furt scháním, já jsem ještě spíral vodu, takže jedna, druhá a třetí. A máme nějaký ten květináč? Ten se peče. Ah, dobře. Ah, Venda je opět hluchý, jak nečekané. A kam to dáme, prosím tě? Hele, kam chceš, asi to v podstatě můžeme pak přeměstňovat. No pak stejně budeme házet vlastně jenom tu kytku do té vody, aby se nám spawnula, pokud to jste to, nebo nevíte, o čem je tohle ten modpack, tak se koukejte na tohle, ne na to starý. A jinak někdo mi psal, myslím, že do komentářů nebo někam, kde, nebo jaký to je modpack, nebo kdy jsme ho vzali a tak, tak je to na klasické, jako by Minecraft, ježišmarja, jedna z nich mi tady začala zase pískat. Já jim to jdu zebrat a Venda to zatím může vysvětlit, co to je. Jednoduše ten modpack je o tom, že my tady budeme mít v podstatě potom svoje městečko, ve kterým budeme moci mít prostě lidi, u kterých budeme prodávat různý věci. A vysvětlit zatím dobře, ne to spíš hlavně o farmaření, jednoduše vysvětleno, viď? Ano, o farmaření a vlastně mě zajímá, jak kytku položíš na Gravel. Takhle. Jo, no. Máš ještě další věr? Bude. Ježišmarja, to je jalito. Je to o farmaření, dá se normálně najít, dávám ho do popisku videa. Počkej, kde jsi vzal ten květináč? Teď já mám v ruce. No, udělal jsem ho. Ježiši, ty jsi zase rychlejší než já. No. O, můj bože. Tak si uděláš potom květináček doma. Ano, budeš tam mít hezky kytičku a bude to. Jo, přesně tak, kytičku 49%, tohle můžu jíst. Co teď? Teďka, vlastně v tom návodu, když se podívat do té knížky, tak máme tyčku. Je to klasická tyčka, jo? A musíme... A, ne! Přebyl klasicko. Ty vole, já ho zabiju. Zase jsem to udělal dřív, ty šmaky. Jo, protože já měla jiný dřevo, že jo? Nevadí. Okej, máme kytku. Já jsem to právě zkusil. Vole. Máme kytku a máme naši bohyni. Bohyně plodnosti naše. Ano, s tou si pokecáme a ta nám řekne strašně důležitý věci. Samozřejmě to hrajeme poprvý, že jo? Ano, budeme stavět village vesnici v podstatě, naše domečky, bude to mít villageři, už nevím ani jak se jmenujou. A dostali jsme další 4 kytky, ty nevím už k čemu jsou, ty máš taky? Mám taky 4. Máš to, jo. Skvělý. Hele, už mi říká, že potřebuje 2 dozen logs to help you get started. Mhm. Takže to jsou 2 taky? Nebo dozen, já nevím kolik je přesně dozen. Hodně. To jsou jak 2 tucty, že jo? No. Ale 2 tucty. Kolik jsou? Tucty je 24. Takže 24 dřeva. Klasickýho, jakýhokoliv? Já bych řekla, že klasickýho. Nebo je to asi jedno možná, ona tam vlastně nepíše, jaký chce dřevo. Vlastně tam máme jedno to červený dřevo, tam máme 20, zkusí to dát, tam jich toho je víc. Ale po případě tady kácím spruce wood. Okej, okay, tak 24 mám to zkusit? Jo, zkus to. Jo, ona se už despavnula, tak jí tady mám teda se znova. Mhm, jo. Tak holka, nazdár, hele, já ti dám teda tohleto. Perfect, just what we need. Skvělý. A něco ti musela dát, ne, typuju. Jo, blueprint carpenter. Já už to vidím, kam se to může dát, tak lásky, já to dám tobě. Proč mě? Můžeš si s tím pohrát, nebo ne? A máme tady teda první náš baráček, takže to musíme najít vhodné místo, kam ho dáme. A tohoto by měl být týpek, který by měl mít v podstatě, jak to říct, on by měl řešit věci, co se týče dřeva? Myslím si, že jo, ne? Jakoby truhlář by to měl no, být. No, asi jo. Carpenter, myslím, že no. Takže já bych ho klidně dala někam sem ke dřevu. Samozřejmě jsem měla ještě před videem tohle vykácet, protože jsem tohle chtěla vykácet. Ale na to není čas. Tak ho někam tady nemáš šoupni a pak se to může hej, otáčí se, ne? Když mi to dáš, tak ti řeknu. Ještě postav ty. Vždycky jsi stavěl ty, takže já to možná nechám na tobě. Co si budem, já jsem takový jelítko. Jo, vždycky tím směrem, jak se koukáš. Tak takhle tam se musíš koukat, a? Ne, vím si to dejte. Do hřiti. Aby to potom nebylo na mě, že jsem to já pokazil. Tak to dáme sem.
Vždyť je to jedno, kam to dáme, ne? Jo, potom k tomu akádu děláme cestičku. Jo, a máme tady týpka Julifa. Julif. A předpokládám, že ano, shop. A už tady máme nějaký věc. A ten barek tam ale není. Proč tam není? Na? Ne, už staví, už v pohodě, už jsem na to přišla. Tam bylo jenom držet shift a pravý tlačítko. Bylo to tam napsané nějak divně, ale je to v pohodě. Už jako tady... co tam bylo napsanýho? No, jak to položit? Dobrý. No, tak paráda. Týpek se staví. Já právě myslela, že tam budem dávat ještě nějaký dřevo, aby si to mohl postavit. Naštěstí, díky bohu, nic nechtělo. Já jsem si to taky právě říkal, jestli náhodou ještě nebude chtít, že hej, přines mi 20 000 staků dřeva. A nic. A nic. Já bych to stejně pak tady upravila. Podle toho, jakože, že zatím to asi postavíme, jak to bude chtít. Ty celkem nežené, nechceš zrušit ten dešť? Se děje. Skvělý, nesnáším dešť v Robloxu, teda v Minecraftu. Jasně, dobrý Roblox. Maki, prej, že si asi nejspíš budeme muset sehnat nějakou kitku, protože mi říkala ta ženská, no, že si máme teď jako náš další quest, že si máme jít pokecat s Jade, která je v druhém patře toho baráku. Takže on až to teda dostaví, tak bychom měli vzít kitku a přivítat nějakou Jade. Ok, jakoukoliv kitku nebo nějakou jinou kitku? Neříkala žádnou, nebo jako prostě jenom flower řekla. Může mi dát i houbu, sakra, to není kitka. Tak, Maki, máme to postavený. Máš tu kitku? Jo, nějakou tady mám. Jo, dobře. Mám černou. Ej, u ní veličina. Jdeme teda... Nicméně, ono tady má jenom napsáno na začátku, než jako do toho vlezem, má tady napsáno, že má otevřeno od 9 do 17.30 od neděle do pátku. Takže kdykoliv my budeme chtít si něco koupit právě u toho Julifa, tak můžeme jenom v tyhle ty časy. Ha, no jde dobře, kytku jsme jí dali. A co teďko jako? No jde spát, ti to řeknu, protože je 10. Ježíš, zase dešť. Dobrý den, Julife, můžu si s tebou pokecat. On má teda prej ty nejlepší blueprinty v celé oblasti, nevím. Animal Ranch Poultry Farm, co to je? Slepičárna, slepičárna. A General Store, to je prostě obchod normální, nic víc. A pak tady samozřejmě máme shipment box, do kterého budeme dávat různý věci, aby jsme mohli něco prodávat potom, ale to až potom, později. Je, protože získáváme starting gift 1000 goldů jako peníze. Skvělý. Víš, co miluju? Jak já budu muset stavět úplně to stejný, což je napad. Jo. Jinak, protože máme si jít znovu pokecat s tou Jade. Tak jo, Venda si bude kecat, protože já bych musela dělat úplně vlastně to stejný, zároveň jako by postavit tohleto, dát jí vlastně říct ten, těch 24 dřeva, postavit tohleto a na co tady to bude mít zbytečný, takže buď to zkusíme vyřešit, já nevím, jestli jsme minule jsme to řešili tak, že jsme si něco stáhli, aby jsme to měli vlastně oba dva to stejný, myslím, ne? Jakože myslíš, aby jsme měli jako party nějakou, nebo? No, protože abych nemusela dělat vlastně lidi všechno od začátku. Jo, já teď nevím. Na to si úplně přesně, já si vůbec nepamatuju. Takže zatím prostě Venda bude řešit. Dobře, získal jsem prosím tě začátečnický věci na farmaření. Skvělý. Takže kde chceš mít první políčko? To jsem ještě neupravila tady na to. Hej, zatím to nejsem, já to pak budu přesouvat. Je to sem k té vodě, aby jsme měli ty 4 bloky. Máme mít jenom na 3. Mám 3 tuříny, nic víc. Takže jo, počkej, na to jsem úplně zapomněl. OK, tak počkej, tak to jinak, tak takhle. Šup. A třetí bude tady. A počkej, šup. Tak, to bychom měli. Ty to teda samozřejmě musíme zavodnit. Já teda si vezmu... konívku. Jak si mám vzít vodu? Nic, jenom jsme se tam vždycky ponořili, myslím. No, skvělý, že ještě mi tak chybilo. Ne ta hudba, nebo ten zvuk, ale to, jak to takhle hezky dělá. Jo, no. A teď máme ještě samozřejmě tu kosu. Až která, to vyroste. No, právě to potom nějak pokácí. Pokácí. A vlastně my musíme se jít vyspat, aby to vyrostlo trošku. Jo. Protože tady to je právě, tady to není dělaný jako klasický Minecraftu, takže tohle ten modpack je vlastně inspirovaný hrama jako je Stardew Valley, nebo například Harvest Moon, ve kterých vlastně kdykoliv chcete, aby se vám něco vyrostlo, tak musíte jít spát. Tam vlastně máte třeba, že, já nevím, jedna věc vám vyroste za 2, za 3 dny,
A vlastně můžete vidět vždycky i ten daný progres, že třeba za jeden den už máte to trošičku více vyrostlé, což do tu chvíli teda nemáme, ale musíme to i zároveň zalejt. Já bych řekl, že ten tuřín bude mít takových 5 dnů na to, aby vyrostl, ale uvidíme. Nicméně, to bychom taky mohli zmínit vlastně, jako co se týče těch věcí, co tady potom můžeme jako nějak jakoby... Já je budu zrovna prší, takže nemusím zalejvat. Vlastně když tady máte i různý věci, právě třeba rajčata, vím, že takovýhle jsou, ty vám vyrostou jednou a automaticky je můžete jenom sbírat třeba ob 5 dnů, což je fajn. Ale další ještě věc, co je taky taková trošku jako nevýhoda tohohle modpacku a farmaření, je to, že můžete farmařit jenom s nějakýma určitýma věcmama v to daný roční období. V tuto chvíli si můžete všimnout, že nahoře máme napsáno, že máme spring, což znamená, že jaro. A to znamená to, že na jaře můžeme dělat právě ty tuříny, můžeme tam dávat třeba, nevím, mrkev a takhle prostě, že můžeme všechno pěstovat. No jo, ale když tady potom bude léto, tak třeba nemůžeme tohoto pěstovat, nebo když je zima, tak jsou zase úplně titáně speciální věci, které se musí takhle pěstovat, protože jinak to neuděláte. Jinak, koukej, možná už to vyrostlo? Ha? Tuřín! Skvělý, tím pádem to asi budeš přesouvat. Asi jo, proč ne? Aká teda jeden nám furt nevyrostl, takže já ho tady ještě zaliju a jdu si lehnout. A vlastně v tuto chvíli by se nám i zároveň teda hodilo to, abychom si teda koupili právě nějaký ten box na ty věci, abychom teda mohli to samozřejmě dát prodat. Mm-hmm. Protože my to automaticky nemůžeme rovnou jakoby hned zase znova zasadit. Jo, a víš, co tady ještě je? Teď zajímavý, teďka to zmizelo. Že se tady objevujou takový ty malý pahorky jako kamenů. Jo, to jsem tady dokonce viděl i před chviličkou nějaký dřevo jsem tady viděl. Jo, to já taky, to vlastně můžem taky sbírat. Nicméně, co jsme teda udělali? Udělali jsme 12 takovýchhlech krásných tuřínů. Ty tuříny můžeme jíst, takže jestli chceš, můžeš si... Cídlo. Jak jeden? To nenakrmí moji celou rodinu. To je sice pravda, ale hlavní je, že tohoto můžeme prodávat, takže potřebujeme to prodat. Já jdu asi pro teda... Taky bude ohladu. Já jdu pro nějaký to dřevo a koupíme teda nějaký ten shipment box, ať máme další peníze. Hele, Maki, za vydělaný peníze, nebo za ty tuříny jsme dostali $540. Tak to je dobrý. Veď, to je docela fajn, na to, že jich tam bylo jenom 8. Tak či tak, abyste jenom věděli, s Makinou teďko máme v plánu to, že momentálně Makina se teďko půjde zeptat teda znova tý Jade, aby dostala v podstatě taky na to ty věci. Vlastně ty je taky nemáš, viď? Ne. No a vlastně bychom měli zadáčo dostat i nějaký ty semínka, takže když s ní potom Maki budeš kecat, tak ona ti bude říkat, a víš, jak se farmaří? Tak no má řekni, že jo. A má to dostaneš. Okay. Protože přesně byl problém, asi nebyl zatím je problém, tak já jsem získala vlastně ten blueprint na tohle ten baráček taky, ty jsem teda vyhodila, že to stavět nebudu, ale zkusím si promluvit s Jade od Wendy. Takhle, že budu mít svoji vlastní, ale budu mít Paškovu Jade. A? Počkej, už se mě ptá. Jo? Už jsem to získala. Ok, tak to je super. Já jsem se teďko tady v tuhle tu chvíli koukal, jestli není nějaká možnost party v téhletý hře, ale bohužel není. Jakoby prej, že je všechno momentálně tady udělaný tím stylem, že každý má svoje vlastní věci. Takže ale prej můžeš potom dostat třeba dvoje krávy, dvoje slepice, což najdu se potom bude hodit. No jasný. Já hlavně na co si vzpomínám, že vlastně čím víc ty pracuješ, tak tím víc jsi unavená. Jo, si už moc nepamatuju, ty. Jo, je to tak, bohužel. Ty jsi to zalil, ty vogo, tak co to je? Pardon. Nevadí, ty mám strašně moc věcí, což mě úplně jako vytáčí, že mám strašně moc věcí u sebe. Hele, tak uděláme to jednoduše, ty si tady zůstaň, já vždycky si půjdu lehnout a ty to hezky můžeš zalejvat. Dobře. Přece jenom. Jsou to teďko tvoje plodiny. A, Bendo, tuříny se tady udělali. Ohu, sebrala jsem třeba, okej, to nechci. A seberu to teda, hele, to je moje jídlo. Jak jídlo, to se musí prodat. To je jedno, tak moje peníze. Ale víš ty co, já teďko se vyspím a pak tam zkusím hodit třeba mrkev, jestli to za to taky dostanem peníze nebo ne. Jo, mě to taky napadlo, já ji mám taky. A teď mám 1900, ty máš? 2260. OK, mám 1900, tak aspoň budu vědět, kolik jsem teda tím pádem dostal. Hodil jsem tam jednu mrkev, tak uvidíme. Oh, cože? Za jednu mrkev jsem dostal 120.
Počkej, já mám 4 mrkve. Já jich mám půl staku. Ne, kde jsi sebral? Nevím, myslím, že u těch villagerů tehdy. Ty bogo, ne. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dá se tam podat třeba blueberry. 10. Já myslím, že úplně totálně všechno, hele, bych řekl. Jo, jde. Cool. Hele, víš ty co, já bych měl mít teďko v tuhletu chvíli 3000, takže bychom potom měli mít už jakoby peníze na nějakou tu danou věc. Počkej, teďko jsem žádný peníze nedostal. Ne, protože jsem se nevyspala, prosím tě. Ježiš Maria. Tak Maki, už nám přestalo pršet a konečně už je po 9. hodině, takže já jdu kupovat hezky tady u Yusufa General Store, ale potřebuju na to ještě 192 dřeva. Mám, možná. Může já být jakýkoliv? 36. No prostě, jakože klasický logi. No ale jakýkoliv dřevo. Jo, že to jasně. Může být jako víc druhu, ne? No doufám, ale musí to být 192, no. No počkej, je toho opravdu hodně. Já dojdu domů, tam by mělo být už ještě, určitě tam mělo být ještě dost. Ale já to jdu zkusit, nikdy nevíš, schválně jak to dopadne. Čau, Julife, shop, General Store. Julif, co to je za jméno? Prejné, no. Podle mě to jsou 300, ne? Já bych řekl, že jo. Jestli řekne, že chce obyčejný dřevo, tak ho zabiju. Nejde to! Jako vážně potřebuje klasický dřevo. Jo! Julife, nebo jak se jmenuješ, vysar si voko. Dobře, tak Vendo, biješ, tady máš saplingy a běž sázet. Ale chci normální, oukový. Tak jsi dement, proč to neřekl hned, jsou saplingy v česce. Pokácala jsem tady aspoň tyhle ty dva, sice to není nic moc, ale aspoň máme saplingy. A už si pamatuju, proč jsme tam měli strašně mrtě hodně saplingových z těch stromů, jak jsme tam měli úplně takovou tu plantáž. Tak tady to uděláme taky, Venda, tam byly jenom dva? Jo. Aha. Ok, nevadí. Je to mega dlouhý, takže tady to ukončíme v příštím díle, teda bude mít už staky, ty 3 staky, aby jsme si mohli koupit teda věci na semena a budu to tady muset ještě nějak upravit prostě na ty oukový strany, ty se prostě budou muset hodit, je to mega dlouhý, takže doufám, že vám to vidět nebude. My se uvidíme dalšího pokračování a mějte hezky a čus a příští pokračování je u Wendy. Ano, čus.